Vidíte, u nové máme tady play football, nebo to je, nevím. Ale teď tady hádáme, já už tady hádám nějakou dobu a sakra, někdo to je. A mám v plánu, protože my už nám FC Mobile, mi to se někdo odinstaloval, tak mám v plánu třeba, jo. Mám plánu, kolik failů to tam dá, tak koupím nejhoršího hráče z toho. Ale samozřejmě, mi například do komentářů a opakujte mi to, protože já to tady se zapomenu a chápete mi, ne. Jo, a nechápete, jo, vlastně, protože jsou národnost, ok. Jo, takže ty jsem píč, protože tady nevím ani hovno. Tady budu jenom do prázdný zdi. Tady můžu jako jen typo, protože nevím. Jestli víte ukusy, tak mě nevím do komentářů, ale protože tady nevím. Tady to prostě neznám. Jo, tady třeba najednou naklikám už, můžu dělat. No a tak ještě ne. Tady třeba, tady jo, Potter, je Potter, vole, tady je Potter. A to jaký blbec, kamo, já neznám, co to je za hráče, jako. Tak se na to, jo. Musíme Palmera, protože jako Cole Palmer je to Angla, ale jako kamo, jsem Bukala Saku. Bukala Saka, jo. Jako jsem teda vyboural z toho. A dobrý typ byl první, to je dobrý, ale nevím, kamu. Jaký aga. A MFko, to nevím, ale jako, že třeba zkuste se jako vždycky do komentářů napsat, ale kamu, WTF, to je. Já to nevím, kamu. Anglán, LMko. Já nevím, WTF. Kamu, ne, ale tam to není, čo to taky není. To nevím. WTF, co to je? Jako, jestli tak státe v plusu, ale jako tady máte ještě vypadá, ale co to je však? Však je ztracený. Jo, jako zajistit nemůžu. Co to je však? Jako fakt, jako jsem našel správnou, ale pak jsem ztratil. Tak to jsem ještě nezažil, jo. Ovšem tak furt je. Ještě nezažil, jo. Tady dobrou na srdce. Když jsem se ztratil, tak jsem jako jako nápovědu, takže jako. Jsem do prdele. Tak nádhera. Takže to byl z horšího týmu, protože to je zase logický, už než to. Sakra, nevím. Kamo, jaký Anglán. Střednice Alpník. Jo. Kamo, to je však, ty. Kamo. No jsem sem. Celý den mohl když už jsem v straní. Takže jsem byl jenom mexický orgán, to jsem ho nevěděl. Kamu Anglie? Ale to nebude. WTF. Tak to zkusím na Leicester. Protože já se bylo nevím. Ty vole. Do Premier League nasadím. Nebudem sem. To může být, ale Norwich, aha. Tak se to taky nebude, jo.
kde to sakuje. Taký Anglen. Komu asi mu to už teda zpátky se kdy to je. Slepý nebo to teďka. Kamu? Jaký cílko z Manchesteru? Kamu? Já nemůžu Manchester, teďka jsem se už vzpomenul, ty vole. Kdo to může být? Já si že nevím. A zkusím typnout. Třeba klub můžu ty zkusit typnout. Ne, ten neujde, pojď, ten je z Chelsea. Tam dá. Dnes Arsenal, to asi ne. No, zkusíme Haalanda, protože... Víme, jestli je z Manchesteru. Jo, tak nejde z Manchesteru. Tak už to může být, jako. Tady jsem to zase nebude. Když ten je jako, ten je vznikl, ale není to Anglen, bohužel to je Dán. Kdo to může být? Kdo to může být? A Manchester nebude, jaký? Sakra, kdo to může být? Kdo to může být do háje? Ne, to není on. Sakra, nepádět. Je to nevím. Já to neumím nastudovat, to najdu. Ne. Kam? Víme co? Taky není u Tottenhamu, what the fuck? Ty je. Pětý v bodě. Tak odkud je? Musím je zákaznice Švédska. Aha. Odvíte z Newcastle. Ne, ani z Newcastle není, tak odkud je? Kamu, nevím. Kamu. Hej, ty. Kdo to může být, vole? To tak už nevím. To může být. Třeba Garnáča. Nejsem Unitedu. Tak odkud je? Ty vole, nevím. United to není. Tak kdo to je, ale nevím. Kamu to je? Tož srandu, ne. Kamu, zase ten klub? Jako vážně ten klub, jo. Kamu. Co to je? Tak já nevím, kdo to je, vole. Já už ty podvěřat, co to se vole, nevím. Kamu. Vše to nejde ani, to nevím. Skutečně to přes Live Sport, ale co to je? Však já nevím, ani zase radši ani za nic. Tady. Kamo, nevím, ani teď není k dispozici, ukaž kamo. Takže jdem sem. Výsledky. Tottenham. Nevím. Dá se o sestavu ty. Okay. Yeah.
Tady se jsem tady trošku znám, jo? Jo, my co jsme někde tady na té straně a oni pomoci tady. Jo, už máme skotný trze. Za Christianu, to je, to nevím. Ty jo, vůbec nebylo tady. Kámo, nějaký. Ty budeš. Jaký jste vlastně ty pečku ze Španě, ty vole, ne Španě, Anglanu a co hej, vole. Anglán. Kusem hila. Kusem prostě. Kusem jsem chtěla. Tak, to je trošku. Jak to je? Čili to je? No co seš dál? A tady. Co je komu, to nevím. Ne, tak to není ono. Kamu, kdo to může být? A já jsem být kamko, ty jsem debil, ty. Obránce, já jsem debil. A to nechtěl. Kamu vykřížkovat. Konečně. Komu jde kamko teda? Vypadá to není, ty vole, Anglo muži. Nizozemec? Špardel už. Kamu, jednoho hráče nemůžu najít, ty vole. Ty vole. A ty? Na cvičení to ten půjde, kámo. Však kdo to je? Kdo tam má, vole? Ty zálbe. Ty budeš jako adeptu, že já se zkusím. Budeš dobře, já si skonzoluji. Dokonce skota. Jo, vypadá důvěryhodně. 21, mrknu jsem tam. Kolik tam je? Kolik? Což prdel. Komu to je, ale to bylo skutečně co to je ona a dobré přečinu taky uši Alex Scott a teda baví obličej se nezumá. Kamu, nebýt díle, které se netrefím. Kamu, já jsem byl blbej. Takže zkusíme se palme a zjistíme, jako odkud je. Není to jedlo z Chelsea. Já založník na 20. Kamu, založník Chelsea tady. Chci se podívat z Live Sports na Chelsea, jo. Kapsu sem, hej, já chci se zbavit. To je však. A zase. Jedu z jinou rukou, tak prostě přepne není.
Nový ten. No, se blbej. Se blbej. Je to tady. Kukurana. To je Kukurana, Palmer, Nicholas Jackson, Sancho. Nevím, jestli jdu s Palmerem. Nevím, jestli šel s Lavii. Ne. Jo, asi to není. GG. Zkusím Sancho, já nevím. Děláme. A to je Anglana. Je mu 24, tak to je plus jedna zpráva. Říkáš, to bude tak k čemu? Jí to platí, něčemu ti to je platí nakonec. Kámo, no to je. Tam to není, jo. To je fajn trošku. Čekám se na GG. A jo. Co to je však? To je Fernandez, já už nevím. Trofeu černého nažra. Jsem to vlastně úplně tak jako Palmer, ale budíš. A trefili jsme se, budíš. Díky Gavin tomu. Takže no, začneme. Už to končilo, že čau a zdarec.